dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji všichni, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji. Děkuji úctivě. Znáte to, když se díváte na web a čtete takové ty zprávy a informace, no, takový ten pelmel, tak velmi často se objevuje, tohle rozděluje národ, tohle rozděluje společnost. Pak se velmi často objevuje, tenhle rozděluje společnost, tenhle rozděluje národ. A já to vždycky čtu a vycházím z toho, že když to někdo píše, že zřejmě proto má nějaký podklad nebo vychází z nějakých racionálních poznání. A teďko vyšel, řekl bych, podle mýho odhadu, já jsem samozřejmě laik, ale vynikající průzkum, který udělal společně Český rozhlas a STEM, to je středisko empirických výzkumů, který se nebývalým způsobem zaobírá českou společností po 30 letech. Jmenuje se to Rozdělení svobodou a zaobírá se, jaký máme společenský třídy. Já jsem dopadl dobře. A jak jsou rozčlenění jako sociálně a tak dále. A zároveň se zaobírá všema možnýma aspektama, vřele vám to doporučuji k prostudování, kde zjistíte řadu zajímavých věcí, některých pozitivních, některých negativních. Například věci, které lidi nejvíc rozdělují, jsou právě sociální nerovnost, kam směřujeme případně, a samozřejmě migrace, i když ta prej slábne. A to, kam směřujeme, je zajímavý, protože například ten výzkum říká, že nemáme v úmyslu, jak si cestovat na východ, většinově ta společnost v Česku. Ale otázka je, jestli na západ po vzoru západních zemí, anebo po našem, což Češi velmi rádi, to by znamenalo jako pokusit se o Švýcarsko, no tak nic proti tomu. Ale pokud jde o rozdělení společnosti, tak to ten průzkum zcela vyvrací. Ale říká, že problém je někde jinde a já to tady rád tlumočím, protože jsem tady za to párkrát plédoval. On vysvětluje, že ani po 30 letech jsme se nenaučili diskutovat o problému, protože začínáme přesvědčováním toho druhého a neumíme si představit, že by ten dialog byl vedený jinak, než ho přesvědčit o vlastní pravdě. A proto často ty spory ve společnosti se v argumentech ani nepotkávají. Ty lidi drmolejí to svoje a chrčejí a končí to urážkama, nadávkama a tak dále. Já jsem to tady párkrát zmiňoval. Těší mě, že se ukázalo, že společnost daleka tak rozdělená není, ale my neumíme pracovat s rozdílnýma názorama, my neumíme pracovat s tím, co je podstatou demokracie. Ne, že si všichni myslejí to samý, ale že v té rozdílnosti o tom umějí demokraticky diskutovat. Kde máme problém a kde je rozdílnost nežádoucí a jsme pozadu, je nevyváženost nebo nerovnoměrnost ve vzdělávání. Na to ovšem já můžu říct, že vzdělání, který jsem dostal já, je na úrovni nuly a žiju docela dobře.